Eita. Ono to akorát vyšlo. Tak. Bojiska ještě tady mi chybí. Tady to dotáhnout, tamhle nějak to spojit dohromady, ale tam jsou ty pillagerové, nebo tak nějak. No. Tady ten kousek třeba zarovnat. Na to tu ještě nic nemám jako zatím. Říkal jsem, že to bude horší, no. Tady ještě nemám tu stěnu hotovou. To teďka dodělám nějak. Schody tady nejsou nebo slabé. Tohle možná nechám takhle. Ale uvidím ještě. Bude ještě na dlouho? No, malinko, jo. Tady mi chybí kousek. Chtěl jsem si podívat, kde je. Pryč. Je krumpáče, pojď sem. No. Uděláme ručo, fučo. Tak. Torčky bohužel nemám, takže já to teďka prdím. Udělám stěnu. No tak Inte. Ví někdo, z čeho to je? Už zas bude tma, to mě teda prdí. To nemá být. Se divím, že neprasknu. Nechci pokládat torčky, tak to položíš. Jsem čekal, že dřív praskne, nevadí. Když mě nevá, kdy praskne? Teďka. Okay. Tady mám ještě další. Tak. Tohle eventuálně bych potřeboval taky tak nějak trošku sundat, což je kolik vrstev? Dvě. Je zase nenažranej. My si tam nějak hoši zasekli a já tam nemůžu tu hry projít jako jo. Aha. Tak pojď.
A já to udělám ještě trošku jinak. Jsem toho moc nepokácel.